Hráči František Lukeš. Viktor Hýbl. A trenér Vladimír Řábek. A hráli s Vervou, hráli dobře. Oznámit jednu důležitou věc, která se tady udála. Podařilo se nám s našimi klíčovými hráči, kterými jsou tady přítomní Franta Lukeš a Viktor Hýbl, prodloužit smlouvy, podepsat dlouhodobější kontrakty, který teda dneska tady stvrdí závěrečným podpisem před vámi. Můžete pomalu, nechtěl jsem nic změnit a jsem tady spokojený. Já nevím, do velký hokej jsem vstoupil v Litvínově a pak pár sezónů jsem tady odehrál, takže jsem tady neměl problém a teď vlastně po té úspěšné sezóně jsem jednal vlastně nebo hlavně tady s Komutem vlastně, který chtěl, abych se vrátil už. To pro tebe znamená prodloužení smlouvy? Tak znamená to pro mě hodně, protože tady zůstal Viktor a to bylo hlavně klíčové pro mě, že tady zůstal Viktor, že si spolu rozumíme, hrajeme spolu dlouho a vlastně byl jim taky kousek z Karaně, takže tam mám 30 km a nechtěl jsem nic měnit, takže jsem tady zůstal. Co očekáváš od příští sezóny? No tak doufám, že se nám bude dařit jako minulá. Jo. Každá sezóna je jiná, takže se nechám překvapit a nevím, jak tady kluci zůstali, takže nevím, jak se zachoval kádr, ale myslím si, že když potrénujeme dobře, tak máme šanci udělat úspěch. Tu smlouvu máš na 2 roky, takže počítáš, že potom možná by si přece jenom vyzkoušel nějaký jiný klub? No tak uvidíme, když po 2 letech tady budu zase spokojený, tak tady můžu zůstat, jo. A nikdy neříkám nikdy, ale uvidíme, no, co bude, je mi 30 let, za 2 roky 32 mi bude a uvidíme, jak budou nabídky třeba ze zahraničí nebo to. Kamen, jsem se rozhodl takhle, doufám, že toho nebudu litovat. Těžké morali hodně v Chomutově. Ne, říkám tak, protože většinou to řešil agent vlastně a ten mi, já nevím, předal nějaký tady ty informace, s kým vším jednal a kde jaký on má zájem a pak vlastně jsem se rozhodoval sám k nějakému. Kdo se rozhodl dřív, ty nebo Franta? A jestli to hrálo roli, že jste vlastně... Tak já nevím, jestli Franta možná o něco, ale určitě taky jsme se předtím jsme se tak nějak bavili i spolu, že trošku jsme dávali na sebe, ale to definitivní slovo, nebo to rozhodnutí každý pak udělal sám. Takže věřím, že bychom mohli na to navázat a být úspěšný zase.